Baník v prvním jarním kole prohrál doma se Spartou. Na Sigmu si ale jeho trenér Marko věřil. Už dříve totiž prohlásil, že ví, jakou chybu soupeři na Andrově stadionu dělají. Jak se ale ukázalo, byly to jen plané řeči. Domácí tým od počátku Baník přehrával. Důrazný Šultes dostal pod tlak záložníka Marka a málem z toho byla gólová šance. Šultes byl ústřední postavou první půle. O chvíli později se chytře uvolnil a jeho přízemní ránu musel likvidovat Daněk. Po půl hodině hry vyslal Hořava do brejku koho jiného než Šultese. Ten si obhodil stopera Bolfa a kontakt s ním pádem trochu přibarvil. Pokud to byl faul, tak před vápnem. Sudí Příhoda ale nařídil penaltu. Janotka poslal míč na opačnou stranu, než kam skočil Daněk a Sigma vedla 1-0. Hosté v první půli neohrozili Drobišovu branku. Naopak na tu Daňkovu se neustále hrnula modrá vlna. Pomalý Bolf si proti Doležalovi v poslední chvíli musel pomoci za cenu žluté karty faulem. Po přestávce Baník přece jen zvýšil aktivitu a dostal se do slušné střelecké pozice. Drobiš vyrazil centr k Hušbauerovi, jeho bombu stačil strazit na roh stoper Kučera. Ostravané otevřeli hru a Sigmě se naskytla možnost k rychlým výpadům. V 57. minutě Šultes našel zcela volného Navrátila, ten ale v koncovce naprosto selhal. V 76. minutě střídající Ordoš zprava odcentroval, míč se odrazil k Hořavovi. Domácí Špilmacher ale z ideální pozice jen nechal vniknout golmana Daňka. Sigmě vyšel až další break v 81. minutě. Janotka u čáry potupil jesličkami Greguše, centr vyrazil Daněk k Přikrylovi a olomoucký talent míč pohotově vrátil do sítě. Zaznamenal tak svůj první ligový gól. Hosté mohli zdramatizovat zápas v 85. minutě. Po Lukešově uličce se ocitl sám před Drobišem Hušbauer. Domácí brankář si ale nulu na kontě nedal vzít. Sigma tak zaslouženě porazila Baník Ostrava 2-0. Gól sme dostali z nezmyselnej penalty, v podstate tam nás, hovorím, ten prvý počas sme dohrávali v takom určitom krči, proste tam bolo treba, aby sme ten polčas dohrali, v kabine sme to nejakým spôsobom oživili a aby sme do druhého polčasu išli tak, jak sme ho celý absolvovali. Proste ešte zvyšší agresivitu, napadanie a smerom dopredu. Takisto domáci sa museli obávať o výsledok, alebo respektíve o vyrovnanie. A samozrejme, oni sú veľmi dobrí smerom dopredu, do protiútoku, jeden ten protiútok. V podstate by som povedal taký šťastný gól, no tak Danekovi to tam zapadlo k tyči. Ja si myslím, že to bol, že by viacej svedčilo tomuto zápasu remíza, ale samozrejme treba akceptovať ten výsledok. Sme spokojení s prvníma 60, 65 minutama, kdy jsme hráli velmi dobře. Hlavně v prvním polčase jsme byli dobře trpěliví. Dostávali jsme se tam do střeleckých pozicí, dobře jsme kombinovali. Na druhé polčas jsme začali tím klasickým náporem, ale bohužel jsme z toho tlaku nevytěžili žádnou branku, která by nás uklidnila. Tak jak jsem říkal, od té minuty 65, zhruba 70, jsme začali být hodně nervózní, přestali jsme kombinovat, řešili jsme to všechno dlouhýma přihrávkama. Dostali jsme se trošku pod tlak. Naštěstí nám tam vyšla jedna breaková situace, která nás určitě uklidnila, ale těch breakových situací tam bylo daleko víc a měli jsme to dohrávat, ale pokud chceme hrát na špici a chceme bojovat Evropskou ligu, tak určitě musíme podat lepší výkony, než tomu bylo dneska. V tabulce se tak Olomouc vrátila na třetí místo před Jablonec. Už tento pátek hraje Sigma další derby v Brně proti Zbrojovce. Příští týden pak na Hanou přijede pražská Slavia.